Severus Snape neměl jednoduché dětství. Jeho matka Eileen, která byla čarodějka, se často hádala s jeho otcem Tobiasem, který byl mudla. Nepříliš funkční vztah dopadal na malého chlapce a ten se tak snažil trávit mnoho času mimo dům. A tak se seznámil s Lily Evansovou, u které si povšiml, že je také obdařena kouzelnými schopnostmi. Spřátelili se a Severus k Lily postupem času začal cítit něco víc. Jenže na škole čar a kouzel v Brdavicích se později odcizili a Lily si nakonec vzala Jamese Pottera, kterého Snape ze srdce nenáviděl. Severus se navíc vydal cestou černé magie a připojil se ke smrtijedům. Právě on také vyslechl část věžby, kterou vyřkla Sibylla Trelawneyová v hostinci u prasečí hlavy při schůzce s Albusem Brumbálem. Na základě úryvku, který se k pánovi zla donesl, usoudil, že se bude muset zbavit potenciálního nepřítele, malého Harryho Pottera, syna Snapem milované Lily. V tento moment Severus otočil a požádal o schůzku Albuse Brumbála a slíbil mu, že pro ochranu Lily udělá cokoliv. Bohužel, Fideliovo zaklínadlo nestačilo. Manželé Potterovi dali víru do nesprávného člověka a tím pádem je Voldemort v Godrikově dole našel a zavraždil. Jejich syn Harry ale přežil. Možná pro jeho oči, které zdědil po Lily, možná kvůli její krvi v jeho žilách, nebo prostě z principu lásky k ní, zůstal věrný Brumbálovi a chránil i chlapce, který přežil. No a v dnešním videu se podíváme na všechny momenty, kdy Snape skutečně přímo ochraňoval Harryho Pottera. Abych to v dnešní Potterově hodince všechno na začátku upřesnil, jsem si vědom, že podobná videa už vznikla, i u nás, i v zahraničí, a rozhodl jsem se podívat, jak ostatní tvůrci vnímají toto téma. V některých bodech se videa celkem rozcházela, a tak chci jenom v úvodu upřesnit, co považuji za bod, který patří do tohoto videa. Počítám do něj pouze momenty z knih, filmové zpracování nebereme v úvahu, takže byť na náhledovém obrázku vidíte, jak Snape vlastním tělem chrání hlavní trojici před vlkodlakem Lupinem, je to proto, že krásně ilustruje téma videa, ale takto se ta situace v předloze nestala a bude tedy popsána podle knižní a ne filmové verze. Stejně tak počítám pouze momenty, kdy Snape udělal nějakou věc aktivně s cílem Harrymu pomoci. V některých žebřících jsem totiž zahlédl třeba bod, že Snape Harryho naučil kouzlo Expelliarmus, které mu pak několikrát pomohlo. To je sice do jisté míry pravda a Harry tohleto zaklínadlo skutečně poprvé viděl v soubojnickém klubu, když ho vyčaroval jeho učitel Lektvaru. Jeho cílem ale určitě nebylo naučit kouzlo primárně Harryho a už vůbec nemohl tušit, jak moc se mu bude hodit třeba na hřbitově v Malém Vysánku. Doufám, že jsem můj pohled na žebříček vysvětlil dobře a můžeme se do něj pustit. Harryho očarované koště. Odvážně bych si tipnul, že právě tento moment vás napadl jako první po přečtení názvu videa. Při Harryho debitu ve Fanfarpálu, v zápase Nebelvíru se Zmiozelem, se jemu i celému týmu dařilo celkem dobře. Harryho však najednou postihla nečekaná nepříjemnost. Koště Nimbus 2000, na kterém seděl, se z ničeho nic začalo zmítat a snažilo se ho schodit dolů na zem. Nikdo, kdo si toho povšimnul, nechápal, jak se to mohlo stát. Vždyť očarovat tak moderní a dobré koště zvládne jen velmi schopný kouzelník, takže bylo v podstatě vyloučeno, že by to způsobil někdo ze studentů z Miozelu jako sabotáž. Pak si ale Hermiona povšimla, jak Snape pohybuje ústy a vyhodnotila, že ho musí v zaříkávání zastavit. Netušila ale, že Snape mu mlal protikouzlo, kterým brzdil účinky kletby, kterou používal Quirrell. Hermiona ale cestou omylem srazila profesora obrany proti černé magii na zem, takže podpálení Snapeova pláště už bylo zbytečné. Severus sice nedokázal kletbu úplně zastavit, ale protikouzlem alespoň prodloužil čas, který nakonec stačil k Harryho záchraně, i když proběhla jinak, než si hlavní trojice myslela, až do závěrečných kapitol příběhu. Já ho pošlu pryč, Pottere. Tohle je spíše drobnost, ale zaznít by tu měla. V soubojnickém klubu si pochopitelně Snape užíval souboj Malfoje a Harryho, obzvlášť když nebelvírský student schytal nepříjemný zásah. Poté ale Malfoy použil kouzlo, kterým ze své hůlky vyvolal hada a ten se začal plazit směrem k Harrymu. V tu dobu se Snape hodlal do situace vložit a řekl, že se hada zbaví, aby nikomu neublížil. Harry ho ale předběhl a začal s plazem rozmlouvat a posílat ho pryč od Justina Finch-Fletchleyho, ke kterému směřoval. Tím se ovšem ukázalo, že Harry má jednu ze schopností, která byla tradičně spojena se Salazarem z Miozelem, tedy strůjcem všeho neštěstí, co se na hradě dělo. To už by nás ale zavedlo dál v dějové lince, pro toto video nám postačí, že Snape napřáhnul hůlku a hada se zbavil jednoduchým kouzlem. Nijak hrdinský moment, ale nemůžeme upřít, že Harry ho hodlal chránit. Akce Sirius Black. U tohoto bodu se to ve mně trochu bije.
Snape totiž vyrazil za hlavní trojicí do chodby pod vrbou mlátičkou, nejsem si ale tak úplně jistý, že hlavní motivací byla záchrana studentů. Když na otevřeném Pobertově plánku v Lupinově kanceláři spatřil dění u tajné chodby, vypravil se vše zkontrolovat. Myslím si ale, že hlavní motivací pro něj v tento moment bylo usvědčit Lupina s pomoci Siriusovi, kterého by Severus opět rád dostal do Azkabanu. Když do chroptících jíše dorazil pod neviditelným pláštěm, který našel u vrby mlátičky, a obvinil Lupina a začal naznačovat Siriusovi jeho neblahou budoucnost, nenechal se zvyklat poznámkami Harryho, který chtěl potenciálního zrádce svých rodičů vyslechnout. Nakonec Harry, Ron a Hermiona obrátili hůlky proti svému profesorovi Lektvaru a omráčili ho. Tím způsobili, že neviděl Pettigrewa a že pak Snape v bezvědomí museli vláčet chodbou zpět až k vrbě mlátivé. Tam se ale Lupin skutečně změnil ve vlkodlaka a nastalé zmatky vyústily až ve scénu, kdy byl Sirius obklíčen mozkomory u jezera. Na místo dorazili i Harry s Hermionou, i přes maximální snahu, ale nedokázali vyčarovat dostatečně silného patrona, aby splozence zla odehnali. Naštěstí to dokázala záhadná postava z druhé strany jezera. Poté, co mozkomorové zmizeli, se na místě objevil Snape, který se probral a okamžitě šel vyhledat studenty a pomoct jim z nebezpečí. Vyčaroval nosítka a Harryho, Hermionu a dokonce i Siriuse, na ně naložil a kouzlem je dopravil až do Bradavického hradu. Uzavřete svou mysl, Potter. Tuhle větu slyšel Harry mnohokrát při hodinách nitrobrany a nikdy se mu to zvlášť nepovedlo. Je samozřejmě jasné, že Snape měl tuhletu techniku Harryho učit na základě Brumbálových příkazů. Nicméně to dělal a pokud by toho byl Harry schopen a taky trochu víc trénoval, byl by mu jeho učitel předal velmi užitečnou schopnost. Harry byl ale s pánem zla propojen daleko více, než jen na úrovni běžných situací, kdy se nitrospitu a nitrobrany užívá, takže je dosti možné, že úplné ochrany ani nemohl docílit. Přiznejme si ale, že Snape Harryho nevyučoval s přílišnou vlídností a dával mu sežrat každý neúspěch. Dokola si prohlížel jeho nejhezčí a nejčernější vzpomínky a Harry se jen zřídka kdy alespoň částečně ubránil. No a když si pak v myslánce prohlédl Snapeův minulost, rozlítil tím profesora natolik, že se vyslovil tak, že už Harryho v životě nitrobranu učit nebude. Falešné Veritaserum. V tomto případě už ale Snape Harrymu pomáhal výrazně. Profesorka Umbridgeová si totiž pravidelně žádala lektvar pravdy, který po vypití přinutí každého vyřknout svá největší tajemství a cokoliv, co je pravda, nebo daná osoba za pravdu považuje. Harry nebyl jediný, kdo se k takovému výslechu dostavil, ale jako jediný s jistotou neměl ve svém pohárku s čajem skutečné Veritaserum. Brumbál ani Snape nemohli dopustit, aby Umbridgeová měla z Harryho studnici informací, takže i kdyby se Harry nerozhodl, že nevypije nic z toho, co mu Umbridgeová nalije, a jenom nepředstíral, že z šálku usrkává, ani při jeho vypití by o Brumbálovi ani Siriusovi neprozradil nic. Ba dokonce by se Dolores nedozvěděla ani nic jeho soukromí nebo o Brumbálově armádě či Fénixově řádu. Snape zkrátka profesorce podstrčil falešný lektvar pravdy, aby ochránil Harryho, ale zároveň celý Fénixův řád. Má ticho šlápka. V pátém ročníku se Snape s Harrym setkávali častěji, než by si nejspíš oba přáli. V jeden moment ho ale Harry viděl rád. I když ve stejnou vteřinu, kdy profesora spatřil, si uvědomil svou chybu. Když ve své hlavě viděl Siriuse mučeného na odboru záhad, domníval se, že nemá možnost dát řádu zprávu a chtěl hned vyrazit do Londýna. Na naléhání Hermiony se ale nakonec rozhodl ověřit, zda Sirius není v bezpečí jeho domu, a tak už podruhé v tomto roce využil krb Umbridgeové. Jenomže tentokrát ho ředitelka a náměstkyně ministra dostihla a vyšetřovatelský sbor pochytal i jeho pomocníky. V tuto vypjatou chvíli dorazil do jeho kabinetu Snape, na příkaz Umbridgeové, která chtěla další Veritaserum, kterého však už v Bradavicích nebyla ani kapka. Po hádce profesorů se Snape otočil a odcházel. Harry v zoufalství předal svému neoblíbenému profesorovi Lektvaru šifrovanou zprávu. Má ticho šlápka, drží ho tam, kde je to schované. Umbridgeová absolutně nechápala, co se děje, a stejně se tvářil Snape. Jenže ve skutečnosti pochopil moc dobře, co má Harry na mysli, a okamžitě kontaktoval Siriuse a řád. To ale Harry nevěděl. Poté, co se s Hermionou a Dolores vypravili do lesa, kde nakonec nenáviděnou ředitelku školy odnesli kentauři, se Snape za nimi vypravil a hledal je, aby Harry mu vše vysvětlil a uklidnil situaci. Mezitím už ale Harry, Ron, Hermiona, Ginny, Neville a Lenka vyrazili do Londýna, takže mladý Potter nemohl být vyveden z omylu a stále věřil, že Sirius je v nebezpečí, i když Severus dělal, co mohl, aby celé bitvy na odboru záhad vlastně zabránil. Vulnera Sanentur.
Tohle je také trochu rozporuplné. Snape totiž v tento moment chránil hlavně draka Malfoje, nicméně Harry ho zachránil od toho, aby se stal vrahem. Mladý Potter byl téměř posedlý tím, co Draco celý rok dělá v komnatě nejvyšší potřeby a jednoho dne na svého soka narazil v jedné z umýváren, kde ho hodlal konfrontovat i s dalšími nekalostmi, o kterých věřil, že je má na svědomí právě Draco. Strhl se souboj, ve kterém se Draco pokusil Harryho zasáhnout kletbou, která se nepromíjí. Harrymu se v mysli objevilo neznámé kouzlo prince dvojí krve Sectum Sempra a to použil. S hrůzou zjistil, že kletba učinila na Malfoyově těle velké řezné rány, které vypadaly jako seknutí mečem a Draco začal prudce krvácet. Naštěstí pro oba bradavické studenty byl Snape nablízku a Malfoy zachránil před jeho vlastní kletbou. Proto také dobře věděl, jak ji zastavit. Tím tedy zachránil oba chlapce, Draka před smrtí a Harryho před tím, aby neúmyslně vraždil. Nezabíjejte ho! Poté, co Snape zabil Albuse Brumbála na astronomické věži, se Harry plný hněvu rozběhl za Severusem v touze mu ublížit, ba dokonce ho zabít. K přímé konfrontaci se dostal, ale ublížit mu nedokázal. Naopak Harry mu mohl ublížit někdo další z přítomných smrtijedů, to ale Snape zakázal. Ten kluk patří pánovi zla a tak prostě jen všichni nepřátelé opustili školní pozemky. Obecně tenhle fakt připomněl Severus stoupencům pána zla několikrát, čímž měl upozorňovat na to, že Harryho musí zavraždit sám Voldemort. Zároveň tím ale chránil Harryho, aby se náhodou nestalo nic fatálního, protože věděl, že mladý Potter musí sehrát jednu obrovsky důležitou úlohu. Sedm Potterů. S tímto plánem přišel mezi členy řádu Mundungus. Z Harryho vlasu vytvoříme mnoholičný lektvar, po nebi se tak bude pohybovat sedm Potterů a ke každému z nich přiřadíme ochránce. Pro převoz Harryho z Doupěte to vypadalo jako skvělá taktika a také nakonec zafungovalo. Pravdou ale je, že celý plán zosnoval Severus Snape spolu s Brumbálovým portrétem. Shodli se na tom, že musí Voldemortovi dát skutečné datum a čas převozu Harryho, aby pán zla nepřišel o iluzi Severusovi vševědoucnosti. O tomto plánu už ale pochopitelně pomlčel a předal ho pouze očarovanému Mundungusovi. Celý plán mu předestřel, zatímco byl Fletcher pod matoucím kouzlem a zařídil to tak, že až se probere, bude člen řádu přesvědčený, že na to vše přišel sám. Snape se navíc musel zapojit přímo do pronásledování sedmi Potterů, při kterém chtěl kouzlem zasáhnout jednoho ze smrtijedů, který už měl zasáhnout osoby na koštěti před sebou. Snape však minul a kouzlem trefil George, který tím přišel o ucho. Meč vězírku. Všechny plány Snape a Brumbála už musel realizovat první jmenovaný. Severus se ohledně postupu radil s Albusovou podobiznou a také obraz využil jako schránku pro meč Godrika Nebelvíra, který byl ukryt právě za portrétem bývalého ředitele. No a právě meč bylo nutné doručit hlavní trojici. Nemohli ho však jen tak dostat, museli ho získat a zasloužit si jej. Snape měl informace o jejich poloze od Phineasa Nigeluse Blacka, dalšího bývalého ředitele školy. Jehož druhý portrét vzala Hermiona z domu číslo 12 na Grimoldově náměstí sebou do její bezedné kabelky. Obraz občas vytáhli, aby si alespoň jednou za čas popovídali s někým jiným než spolu ve stanu a někdy tím získali i nějakou užitečnou informaci. Snape díky tomu ale mohl jednoduše najít místo, kde tábořili a přilákat pozornost patronem v podobě Laně. Ta přivedla Harryho k jezírku a dál už to znáte. Máš její oči. Tady opět musím upozornit na to, že celá scéna, ve které je Severus Snape zavražděn Voldemortem, respektive hadem Nagini, se odehrála v chroptící chýši a ne v lodinici. Pán zla si nechal zavolat Severuse za jasným záměrem, zabít jej, protože se domníval, že se tak stane pánem Bezové hůlky. To Snape ale netušil. Při rozhovoru několikrát zopakoval, aby mu jeho mistr umožnil vyhledat Harryho Pottera. Voldemort ale několikrát odvětil, že za ním chlapec přijde sám a měl pravdu. Harry totiž tohle všechno pozoroval na konci tajné chodby, skryt pod neviditelným pláštěm. Když se Voldemort odhodlal k zavraždění svého domnělého služebníka, využil k tomu Nagini a poté, co raněný Snape chroptěl na zemi, z místa zmizel. Harry ani nevěděl, proč to dělá, ale přistoupil k umírajícímu, kterého tolik nenáviděl. Ten při pohledu na něj pocítil nejspíše poslední radost v životě. Předal mu vzpomínky, které Harryho sice neochránili před konfrontací s pánem zla, a svým způsobem měli spíše způsobit jeho smrt, Snape ale věděl, že je pro dobro všech Harry musí znát, nakonec uspěl s jejich předáním. Poté na chlapce pohlédl a se slovy máš její oči, naposledy vydechnul.
Já doufám, že se vám dnešní díl Potrovy hodinky líbil, pokud ano, dejte určitě like a odběr. Napadá vás ještě nějaký moment, kdy Severus Snape chránil Harryho Pottera? Pokud ano, určitě to napište dolů do komentářů, protože je klidně možné, že jsem na něco zapomněl. A nebo si naopak myslíte, že by některý z těchto momentů ve videu být neměl? I to můžeme probrat dole v komentářích. Já budu ale samozřejmě rád nejen za diskuzi, ale i za to, pokud se uvidíme někdy příště u dalšího videa na kanále Cage Dragon.